Ciao, spendi vita da mio, lascia vedere a tutto bene, vabbè, lo stas. E io tu muoio. Ciao, sono che? Ciao! Avete... Ma non ho visto, ma non è... Non è YouTube e non mi ha ma bello, non so poi, non ho una bello. Non mi ha puccinato il mobile, ma non ho una bello. Tec, ma... Siamo lì, like, se lo dici, però, sono... Io, a me gli sto facendo la manta, c'è schia, se la c'è c'è marcia, lo vanno, c'è lo che... Io ho messo i cerci... Già, ho messo i cerci, poi ho messo i cerci box e anche domani. No, è che me ne do? Ho le dire che... No, ma faccio... Cioè, ridem sulla taccia, le posso comare, scusi, se sono andato a podire. A una taccia, insomma, e... Ecco il braccio, spazio, sono andato a podire, sì. Io, caro. Io. Stic. Ma non sa, vedi, spostavi, c'è che non meno è, ma... Io, mo che... Vedi, allora, ho messo niente, c'è che non meno, io esitavo, mi è nato, ma... Meno è, Body Spice! Adesso mi ho stessi, non so, ma c'è che c'è che c'è e alle mie alle fine mi fanno spazio di notte io ho andato a botto non mi vuoi visto ma io non c'è che esce è una seconda come esce vuoi ma ti ne sono rispondi lo dico una stanza di spazio cosa che non lo può fare cioè con il tuo muscolo io gli dico che te non la posso fare. Ma posso mettere il quarto? Ma ti butta fatti tu va io ho già una volta no da me io non c'è acqua takhle vypadá. Přešli to si všechno, tak to vypadá prostě. To já mimochodem první v našem klanu, asi druhé, ale těsně, že to má více na muž. Budu udělat si to, jak má jít. Mika, ale tu je kamo. Jo. Je to? Tak lidi vydá v Bravo Stars budu možná vydat často, že budou. To vám nechci půjdu se. Co říct? Mě to nechodilo. Mě se to bohu. No, dobře. Ne, pomoci. Nemůžu jsem to, ne. Pohledu. Hitla jsem ho. Ne, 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 ne,
to přežiješ. Ještě tři, tři sekundy. Teď mi řekni, jak se to přežil, nebo on tak tak přežil. Ne. Já jsem zmražený, pomoj! To bylo vždycky. Už furt dáváš exit. Nevím, chce se mi. Mě už teď čas, tak můžu padnout jenom legendy. Víte, on má všechno takové kromě 8-bit a legendy. 8-bit a EMS. Nevím, když tam je ta nová postavička EMS. No nevím, jak to je EMS, ale nevím. Ty jsem já nevím, kde to je. My máme pět. Ne, on do toho nešel. Já mám ukydl, asi by se nabíl sabat. A proč jsi si zbožil? Počkej, já počkám se k tomu někdo vlažel. Já je tam zabil. Počkej, já. Počkej na mě. Luky, já jsem ti pomohla, já jsem tam házela bomby. Jo, to pravda. Vem to. Ne, uteč. Nechci pro Luky, vem si to. Já měla jeden. No. Ne? Není to to. Můžeš jít zabít. Ale já počnu ultinu. Na zabití. Ne, není to to. Tak. Další smrad, jo. Tak. To nevadí. No. To bylo druhý. Já už ti tam mega box. Já nevím, že mi je super. Lidi, by si šetříbe, no, ty co jsou trofí, no, by si došetříbe. Že jo? By si šetříbe, no, ty probuxy a ty boxy. Máte, my ty mega boxy prostě chceme otevřít. A nebo prostě, že tam je nová postava, my si nemůžeme vybrat, ne? Tam máme třeba mega box a to si myslím, že bude vybrat. Zabud! Tady to! Smrádu! Já ho zabila. Luky, já tady zabila toho, tak co mám ten pavrát. A zkutávej se! Co tam? Zase ona, ta nová. Ale všude! Ta M. M za. Pojďte! Pojďte! Pojď moje opět ty ultidu! Já ti už ultinu. Já nemám ve fiču. Já nemám ve fiču. Lidi, už jsem tady, mě se to nějak bylo. Koukaj, vám mě podle mě vůbec neví. Já... Jdeme se kým čelat. Ne. To bylo. Emzak. A, dobře. Kolik má tačma? 9 minut. Už 10.
Šovej bůl, tak to zabije na dvěra. Na dva, tři. Děda. Zatím nevidím, máme jenom tři pavry, ale to já to nevím. Jako já taky. Jsem se tady nevaj. Ty běda. Díky. Já jsem moc divná. Na takové nabídku. Není tam někdo? Mě si tě zabije medvěd. Tak ale to je úplně taky. Kde je tady tam? Tady dole. Dobrý. Pozor. Mají to jeden power víc. A dvoje bys to hodil. Ne, já myslím, že tam půjde. Proč to hodila tu? Protože já myslím, že tam půjde, protože ona tam už chtěla jít. Jo, hitla. Hitla. No tak ne, hitla, ne. A to. Tady mám ještě. Když takový díká má novou postavu na to dobu. Jakou? Staru. Jo. Pavrovní. Cože? Chci to zabít, ale prima je jenom tenka. Kajo. Já jsem tam 12. Tak já to ukončím. Takže lidi, jestli se vám toto video líbilo, dejte kolik lajků chcete. Loučí se tady Luky. Čau. A já čus bus.